Tři, dva, jedna, nejezdí! Tohle se říká víc komfortní zóny. A máš pantofle. Dalšího free campu. A je to tady docela hustý. A je tady žvou ty cvrčci prostě a to je hrozný. Na Sunrise Hut, teď jsme asi v půlce. Máme očku za sebou. Jsme oba splavený, jak ty dveře od chlíva. A na Sunrise Hut budeme trávit jednu noc a ráno budeme koukat na východ slunce. Cesta je furt do kopce. Má to být za 2,5 hodiny hotový. Tak uvidíme. Auto jsme nechali dole na parkovišti. Že jsme si sebou museli vzít všechny cennosti, takže ty bágly nejsou úplně nejlehčí. Ono se řekne jít nalehko, ale to je karimatka, spacák, dvakrát pití, jídlo. Dvojlinky, trojlinky, okapy, plechy. O jo, to jsou starosti. Zemnicí drát, elektroměr, pojistky, hromosvod, krabice pod vypínače. Baterie, powerbanka, dron, další baterie. Další baterie. Tak jsme asi tak ve 13 metrech nad mořem. Vzhledem tomu jsme stoupali asi ze 400 z 500. Tak je to docela náročný výstup. I když to je jako easy. Před zhruba 10 hodinami. Bylo to krásné. Můžeme jít dál. Ne, to bylo trapné. Kdyby se něco kamarádil zkachnul tady. Love you, I love you, I love you.